doporučení výboru sestavujeme nebo navrhujeme plán inventur a inventarizační komise na rok 2013, kdy Sbor dobrovolných hasičů Bystré a Kulturní dům Chlívce a Sbor dobrovolných hasičů Stárkov teda a Bystré a ten Kulturní ulice, to mají dohromady pan Hurdálek Pavel a pan Šrajbor Štefan, jsou tito dva, aby to teda bylo jasně, jestli neznáte. Městský úřad a kino mají pan Hána Aleš a Gorgán Josef. Gorgán Josef je tamhle, Aleš Hána to je. Tábor má pan Konečný Zdeněk a Šolstová Alžběta. Tady nevím, jestli jsou, jestli se dostavili. Zdravotní středisko má paní Řeháková Alena a Šubert Arne. Paní Řeháková sedí tady, Arne tady, je tam vzadu sedí. Mateřskou školku a školní jídelnu má pan Kleprdlík René a Kilovár Luboš, který tady a tady. Základní školu má paní Bártová a paní Frintová Alena, sedí tam. Dokladovou inventarizaci bude dělat paní Bártová, Pernica Rudolf, to jsem já, paní Šlapková, Rybuše, to je tady. Předseda komise bude Bártová Anna. Inventarizační práce budou zahájeny 2.12.2013. Bere toto sestavení inventarizační komise na vědomí? Ne, na vědomí. A jo, vlastně tohle se to bylo tamto. Děkuju za to. Já to mám, jak to je příloha toho, těch komisí, tak jsem to tak vzal. Kdo je teda pro, aby byla komise v tomto složení a tak byla. Takže 7 je pro, zdržel se někdo, nikdo, je někdo proti, nikdo. Prodej některých pozemků, nebo revokace usnesení zastupitelstva prodej některých pozemků. Město Stárkov odsouhlasilo prodej pozemků už bytová na novou výstavbu. A nastal tam problém v tom, že byl rozdíl v zaměření. To je právě teďka to nastane, protože... Tady jsme vlastně schválili prodej pozemků a tahle ta parcela se jmenovala 485 pětí a nebyl tam uvedený tenhle ten kousíček. Takový, tady se někdo ukázal, ale to je takhle, to vidíte taky, když tam ukazuje toho. Že jo, tady tenhle ten kousek, který slouží jako otočka pro požární vozidla, který se tam dostal vlastně až při tom, jak vlastně ta situace na tu stavbu vznikala. A je to... Jedná se to o tenhle ten prostor, kde vlastně hřbitov je tady v tomhle místě, tady tudy se přijíždí nahoru jako od školy a vlastně bylo to rozdělené geometrickým plánem na tyhle ty parcely, ale na geometrickém plánu, jak jsem to tam ukazoval předtím, nebyl tenhle ten vjezd, takže se změnila výměra tyhle ty parcely,
My jsme ji na minulým zasedání odsouhlasili manželům Pazderkovým k prodeji. Nepatrně se tam změnila i výměra, takže vlastně jsem vyvěsil znovu ten záměr města Stárkova v téhle podobě. Je to proto se jmenuje Užbytova 2, kde se jenom mění tato část. A protože když už na geometrickém plánu, který byl schválený katastrálním úřadem, bylo uvedeno číslo 485, tak už se nemůže použít. Takže zmizí navždycky už číslo 485 5 a bude to 485 10 a bez této části. Ale zase se to bude prodávat těm manželům Pazderkovým a bude to zase na tu výstavbu a za stejných podmínek, jenom se tam změní ty výměry a tohle, co ta výměra je. Takže 917 metrů teďka, takže nechám hlasovat o tom, že se revokuje usnesení o prodeji pozemku manželů Pazderkovým, který bylo při minulým zasedání schváleno a bude jim prodáván pozemek 485 deseti po výměře 917 metrů ze stejných podmínek, jako bylo uvedeno v tom minulém rozhodnutí. Kdo je pro? Kdo je? Takže 7 bylo pro, kdo je proti? Nikdo. Zdržel se někdo? Nikdo. Teďka teda, snad se to teda obzavře, ale už tu začalo to mluvit. Na zasedání před třemi lety bylo schváleno prodej pozemku manželům Martincovým, který je před jejich, teda tenkrát nám to bylo sděleno, že to je před jejich domem. A když jsem chtěl napsat smlouvu, tak jsem zjistil, že vlastně ten dům patří vlastně mamince. A nedá se vlastně prodat, protože ona by neměla přístup ke své nemovitosti. Takže je to tady proti škole, tohle to je škola. Tohle to už je prodaný panu Lamkovi. Rybáři tady řekli, že by to nechtěli už koupit. A tenhle ten kousek před domem paní Frankový, kde bydlejí rodina Martincová a maminka, tchýně teda vědí o sobě, paní Franková. A protože tam je jediný přístup, tak by se musela udělat, muselo by se udělat věcný břemeno, že ona by měla přístup přes jejich pozemek, což je zbytečný v této fázi. Takže navrhuji, aby bylo prodaný, a už jsme to s panem Martincem prodiskutovali, paní Frankový. Takže zase se to prodává vlastně jako by k tomu domu, zase za 30 korun s tím, že náklady spojené s prodejem pozemků bude hradit kupující, bude to za 30 korun metr čtverečný, ale nebudou to manželé Martincovi, ale bude to paní Franková. Kdo je proto, aby teda, že on tam vlastně sedí, teď mě to tu zahne tam. Jako de, je to tak? Dobře. Takže kdo je proto, aby to bylo prodáno paní Frankový, se změní to usnesení? 7 teda je pro, je někdo proti? Zdržel se někdo?